Tak, kamarádi. Vypneme televizi a obleču si tričko. Výtečně. A můžeme jít na to. Tak. Lup. Ani nevím, co to je za tričko. Nějaký z gymu, nebo nevím. Nepodstatné, bo to dneska nepůjde, že ano. Dnes totiž půjde o filmy. Je čtvrtek večer a to znamená, že tady máme další díl ze série Filmový svět. No a řekneme si, co se dělo tento týden, nebo spíš nějaký zajímavý témata, co jsem vybral, protože ono to není úplně aktuální, třeba ten Petr se jmenuje, Petr Jákl, no zkrátka Jákl a jeho film Jan Žižka. A druhé téma bude recenze filmu Zlo s lidskou tváří. Já jsem tento film tedy viděl už asi 3 týdny zpátky plus minus, ale opravdu mám nutkání se k tomuto filmu vyjádřit, protože ten film je podle mě strašně kontroverzní, ale zároveň dobrý a zároveň strašně hloupý, ale zároveň dobrý, ale zároveň strašně falešnej, ale je prostě všelijaký. Tak, pojďte mi prosím vás dát zpětnou vazbu, jestli mě správně vidíte, jestli mě slyšíte, jestli je vše OK. Inflejme, zdravím tě kamaráde jako první, kurně. Vidíš mě správně? Vše OK, výtečně. Tak jo, takže nebudeme zdržovat a vrhneme se na to. Kamarádi, kamarádky, já vás tady vítám u dalšího večerního livestreamu Filmového světa. Omeleta, zdravím tě, vítám vás, co koukáte naživo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTubeku. Ještě než se vrhneme na tyto témata, tak tady máme jednu důležitou věc, která se stala před pár hodinami. A myslím si, že by to mohlo by to být poměrně hodně zásadní. Furt si nepřišel na ty zprávy tady, ježiš, ne. Napiš mi to prostě na Instagramu, jestli tam něco důležitého nebo tak. A vrátíme se k tomu zásadnímu, co se může stát. A to je, kamarádi, to, že jsem se, jakože fakt jsem se to dozvěděl dnes z nějaké první ukázky, nebo nejdříve fotky a pár hodin na to i z traileru. No prostě, věřte nebo ne, ale natáčí se pokračování filmu Osvícení. Jmenuje se to Doktor z hor, když ono Osvícení by mohlo být, že jako druhý díl Doktor z hor, ale jmenuje se to pomožte mi. Bylo tam něco Red Room, jako jasný, jako rudá místnost, červená místnost. Ale jak se ten film jmenuje? Já jsem teďka se na ten trailer díval podruhé, abych o něm mohl mluvit. Je to fakt nějaký doktor pochcanej, pojďte mi prosím vás napsat, jak se ten doktor jmenuje. Je to teďka nový trailer, třeba na Movie Zone, to teďka právě sdíleli a na ČSFD už to bude určitě taky. No na Insta jsem ti psal a právě, že si neodepsal, tak kvůli tomu jsem ti psal do Whisperu, já vůbec nevím, co ten Whisper je. Kámo, tak prosím tě, to uděláme ještě jednodušeji, omeleto, jo? Peťo, zdravím tě, omeleto. Napiš mi na WhatsApp, tam odepíšu všem na 100%, tam mám totiž svoje klienty. Napiš mi na WhatsApp, píš si teďka číslo. Luboši, zdravím tě, kámo, 774 650 666, jo? Tak mi tam napíš a tam to pořeším. Já se omlouvám, ale ten Instagram je taky složitý, protože tam jsou opravdu třeba dny, kdy mi napíše třeba 30 lidí, jo? Prostě já to nestihnu, jako nestíhám tam odepisovat, omlouvám se. Tak, Luboši, zdravím tě, kamaráde, Luboš Levý mi dneska poslal jednu takovou zararovanou věc, složku. A je tam asi, já nevím, kolem 30 fotek. Kamarádi, já je budu postupně postovat na Instagram nebo prostě kdekoliv. A musím říct, že je to jako sakra dobrý. Luboš si, já nevím, jestli buď, ale asi neskoušel, protože je to opravdu velice kvalitně udělaný. Ale zkrátka Luboš si vzal filmovou tématiku. Vzal si filmový postery, nějaký známý wallpaper nebo prostě cokoliv z filmu a do těch většinou do hlavních postav tam dal kdyby mou podobiznu, můj obličej. Fakt jako, ale luxusně udělaný. Někdy jako fakt jako jsem se zasmál, že to vypadá dobře, ale některý fakt jako vypadají, že se mě prostě fakt už přímo úplně libijou, ne? To zní možná trošku narcisticky, no ale až to budu sdílet, tak asi věřím, že pochopíte, je to fakt mazec. Lubo fakt jako, a hlavně si toho nesmírně vážím, protože to musela být práce na strašně dlouho a i tady takhle bych ti chtěl ještě jednou poděkovat, kámo, protože fakt je to mazec, jo. Jde vidět, že to není jakože nějaký vystřížený loop, ale že jsi s tím dal práci i ty stiny a to všechno. Wow, fakt super, fakt super. Tak, Martine, zdravím tě, kamaráde. Prosím vás, ten trailer na pokračování filmu Osvícení, je to nějaký doktor, já teď, doktor Spánek? Není to náhodou doktor je to doktor Spánek, nebo doktor... Pojďte mi pomoct, no každopádně, jo, Doctor Sleep, ano, je to Doctor Sleep, ano, Doktor Spánek tedy. Dokonce už je český překlad, jo, což teda prostě Doktor Spánek, ty vole, zní, no všelijak, ale OK, doktor Sleep, no, prostě The Sleep, OK. Nechme název už být názvem, ale pojďme k tomu, o čem si tady aspoň chvilku chci popovídat, když dvě témata máme jiný, ale prostě o filmu Doktor Sleep si chci aspoň chvíličku povědět. Osvícení je... Já věřím, že netřeba to nikterak představovat. Osvícení je jeden z největších kultů. Tak jako máme Vetřelce, Terminátora, Predátora. Zkrátka, jak máme kultovní filmy, Kmotr, cokoliv, jakkoliv, jo, určitě bychom to našli ještě hodně. Tak dle mého, pokud se řekne kultovní horor, tak mně se samozřejmě může vybaví ten Vetřelec je horor, Predátor je taky svým způsobem horor, ale když se řekne kultovní horor, jakože doopravdy horor, tak mně se popravdě vybaví The Thing a právě Osvícení, Shining, nebo jak je to v angličtině. No a tento film je strašně zvláštní. Já se přiznám, že Osvícení, když jsem ho viděl kdysi dávno, hodně dávno, poprvé, tak jsem tomu nerozuměl. Mě ten film jako nebavil a nějak jako OK, Nicholsonův herecký výkon je tam asi jeho nejlepší výkon vůbec, ten je jako absolutně famózní. Ale ten film, já jsem si říkal jako co se tam děje a tohle a proč to vlastně není nadabovaný ty vole a fakt jsem tomu nějak nerozuměl. Líbil se mi ten soundtrack, ten jsem byl od začátku, ale zkrátka filmu Osvícení jsem poprvé nemohl přijít na kloub tomu filmu, ani podruhé. Ale jak člověk stárne, dejme tomu, asi to správné slovo je dozrává, tak jsem ten film viděl asi před 5 lety v televizi a najednou jako jsem žasnul, jak ten film je geniální, ten horor, jak je opravdu kritiky a prakticky globálně je film Osvícení považovaný jako za nejlepší horor všech dob. Je to prakticky asi nejčastěji jako zmiňovaný horor, že je to ten nejlepší horor všech dob. Pro mě možná ano, možná ne, ale rozhodně patří mezi ty nejlepší horory vůbec. No a to je to právě, proč o tom mluvím, protože Osvícení, kamarádi, prosím vás, je obrovský kult. A vždycky, když se natáčí pokračování nebo remake nebo cokoliv nějakého kultu, tak to ne vždycky, ale v 9 případů z 10 dopadne špatně. Viz, Predátor. Jak je to pokračování? Všetci víme. Terminátor, jaký ten má pokračování, všetci víme. Vetřelci, OK, ty se dají nějak považovat. Zrovna vetřelčí série mi nevadí, jo, obzvlášť teďka, jak se k tomu vrátil Ridley Scott, ale... No prostě ten trailer vypadá strašně dobře, Doctor Sleep, vypadá strašně dobře. Ale jako za mě, už v tom traileru, byly ukázky právě z filmu Osvícení. Já nevím, jestli to bylo přímo ty ukázky, anebo jestli to bylo jak kdyby znovu natočený, ale to jsou tak kultovní scény, kdy z výtahu teče ta krev, jo, prostě Red Room, že ano, a tady tohle, že ve mně to prostě evokuje, já to v tom traileru vidím a říkám si, ty vole, zjížděnej, to prostě to bude znesvěcení toho kultu. Já nevím proč, třeba to fakt dopadne dobře, ale já to tak vidím. A přitom ten trailer jako celek je fakt dobrý. Ale třeba i ten The Thing, věc, původní z roku 82, pokud se nepletu, je pro mě asi nejatmosféričtější horor. Nový odběratel, nebo co to bylo? Pro mě je to asi nejatmosféričtější horor všech dob, The Thing, jednička. No a když šla 2 do kin v roce 2014, 15, tak nějak, já jsem na to samozřejmě šel do kina, tak prostě hele, za mě ten horor není špatný. Ale prostě tomu originálu to jako nesahá ani jako popaty. po nic. Jo, vidím donate, 100 korun, díky moc Marťo, díky moc za podporu, díky moc za donate, to se hodí, teďka šetřím na sluchátka soňácky, dneska jsem měl pecky a psi mě rozkousali, takže díky moc kamaráde za donate, díky moc za podporu. A ještě se dostaneme k tomu traileru, tak, Luboš, to bude tam hrát Ewan McGregor, ano, hele, další super věc je, že v hlavní roli toho Red Roomu, mimochodem, je to pokračování tedy filmu Osvícení a je to vlastně ten syn ryb sluchátka, ano, ale já jsem tě chtěl poslat, psi mě dneska sežrali. Ten vlastně syn, ten klučina, co tam jezdil na té koloběžce nebo co to bylo, tak to je vlastně on, že ano, jo. Aleši, zdravím tě, a tak charismatického herce jako Nicholsona asi v současné době neseženou. Souhlasím, na druhou stranu Ewan McGregor je velice dobrý herec, Já si troufnu říct, že v současnosti patří mezi ty, no, jestli ne mezi nejlepší, tak rozhodně se k ním přibližuje, jo. Ewan McGregor je pan herec, jo, to všetci víme. Tak, ryb sluchátka, přesně tak. No a, hele, trailer, hudba. Už jen proto, že tam jsou náznaky hudby z toho prvního filmu, tedy Osvícení, 10 z 10. Ten trailer působí fakt strašně dobře, nebo teaser, jo, teaser, jasný. Působí strašně dobře. Je tam ten nádech toho původního Osvícení, což klobouček, že se tohle povedlo. Je to přece jenom, myslím, druhá nejprodávanější novela Stephena Kinga, jo, blablabla, samotné Osvícení, ale já z toho mám prostě hrozný strach, protože to může dopadnout tak, jak dopadne, jak už jsem říkal, 9 filmů z 10. A to je to, že budeme vzpomínat na původní Osvícení a říkat si, co to vzniklo teďka. No, ale třeba ne. A popravdě tady tohle mi celkem dobře nahrálo k tomu, protože naše první téma, dnešní tedy téma, je Jákl a jeho Žižka. A vždycky je to všechno jenom o tom, jak se toho filmu zhostí režisér, protože režisér je 80% výsledného filmu. To je prostě v rukou režiséra. Můžete mít ve filmu sebelepší herce, ten film může být na papíře, sebelepší scénář, ale pokud to režisér nezvládne, tak ten film prostě nemusí být dobrý. A u hororu je o to větší průser, že režisér musí umět navodit tu atmosféru, musí tu atmosféru do toho filmu umět jak kdyby vložit, dát. No a tohle je sakra těžký. Na druhou stranu Stephen King, jasný, máme tady hřbitov zvířátek, který je průměr, OK, ale máme tady z nové doby Pennywise, a co si budeme povídat, to je nejlepší horor minulého roku, tento rok vyjde i 2, těším se. No a jasný, že Stephen King je teďka sakra v kurzu, a proto tady máme právě jako Osvícení 2. Já už tady se v tom nebudu rozpiplávat, kdo neviděl ten trailer, Doctor Sleep, podívejte se na něj, je zatraceně dobrý, ale můj tedy závěrečný verdikt prozatím je takovej, že já z toho mám neuvěřitelný strach. Já na ten film půjdu na 100% do kina, já se na ten film strašně těším, ale tak nějak mi vzadu v hlavě hryže takovej ten alarm, jakože máme tady další poměrně i pravděpodobný prostě ty vole, ne z neúctění, ale z nějaký zohyzdění, vole, legendy, prostě Osvícení, no. Uvidíme. Tak jo, jdeme dál. Naše hlavní téma je, kamarádi, Petr, doufám, že to říkám správně, myslím, že se jmenuje Petr Jákl a jeho film Jan Žižka, nebo je to jenom Žižka ten film, nebo oficiální název je jenom Žižka, nebo Jan Žižka? No, myslím, že jenom Žižka, že ano? PS, tobě na Facebooku nefunguje fanpage, Luboši, dostal jsem ban asi před rokem na Facebooku a furt ho mám. A já jsem měl na Facebooku vytvořený profil Honza Novák, ale i ten mi nějaký udavač nahlásil a Facebook nepodporuje, ale Facebook má v pravidlech dáno, že nemůžeš mít dva profily. A vzhledem k tomu, že Honza Novák, já jsem měl napsáno vlastně, že je to můj druhý profil, tak jsem si takhle jako zvesela byl na svém profilu, tam jsem ovládal právě své fanpage, ale jednou lup a absolutní a ihned smazání profilu, jenom tam bylo prostě porušení pravidel a zdar. Takže bohužel Facebook budu moc používat, já počítám až tak za 5 let, dřív ne asi, no. Tak uvidíme. Tak jo, ale pojďme k tématu. Oficiální název je Jan Žižka, jo, tak jo. My už jsme se o tom párkrát bavili, popravdě já chci tomu filmu strašně věřit, protože přece jenom je to hlavně český film, jo, jasný, hollywoodští herci, nebo tady tohle, samozřejmě v hlavní roli velice dobrý herec a ve vedlejších rolí taky, jo, máme tam ve vedlejších rolí Tyl se jmenuje, Schweiger, nebo jak se jmenuje, samozřejmě hlavně Michael Caine, to je pán herec, jo, no a ten film Jan Žižka, když se na něho podíváme ze všech úhlů pohledu, kromě režie, bohužel, já vím, že je to škaredý, ale kromě režie, tak ten film má ambice být zatraceně dobrý. Herecké obsazení luxusní. Dokonce, jako jeden z tvůrců tohoto filmu, je i člověk, který se podílel na natáčení, já myslím, že je to střihač, ale nejsem si jistý, člověk, co se podílel na filmu Statečné srdce. Co víc chcete, ty vole. Jo? Máme tady příběh, já samozřejmě nevím, jaký je scénář, ale jako příběh o Janu Žižkovi přece může být tak velkolepej. Jo, teď prostě proti všem a tady tohle všechno. Jasný, ten příběh, což nevíme teďka, z jaké části jeho života to bude a podobně, ale ať už to bude jakkoliv, tak to může být zatraceně velkolepý a stačí si vzít jenom historická fakta. Je tady ale jedno velké ale. A to jedno velké ale je právě režisér a bohužel, já nechci, aby to vyznělo špatně a já znovu zdůrazňuji, že tomu filmu neuvěřitelně fandím. Pojďme ale na fakta. Petr Jákl je herec, kaskadér a herec, který hrál po boku Vina Diesela a právě tam se seznámil s režisérem filmu XXX Cohen se jmenuje a ten mu tak nějak otevřel vrátka do Hollywoodu. No a Petr Jákl je samozřejmě Petr Jákl je samozřejmě český režisér, který asi nejvíc se snaží točit své filmy v takovým tím americkým hollywoodským stylu. A já mu to nemám za zlý, jo. Bohužel mu to ale nejde. To je ta důležitá věc. Já rozhodně proti němu absolutně nic nemám. Naopak jako herce mám strašně rád a třeba ve filmu XXX mini role a podobně, ale jako jsou super. Aleš má to samý s Facebookem, ano. Vymahač jídla, ty vole. Zdravím tě, Vymahač jídla, my dva asi kamarádi nebudeme, protože když jde o jídlo, tak neznám bratra, ale hele, tvůj název mě rozesmá, teda jako tvoje jméno, Vymahač jídla. OK. Luboš píše, přitom Češi v minulosti uměli dělat historické filmy. Kamaráde, ano, historické filmy český z 50. let, z 50. a 60. let. To jsou dneska legendy, právě jako Jan Žižka, že jo, Jan Žižka, Jan Hus a podobně. Ale pojďme k samotnému tedy Petru Jáklovi. Pravda je bohužel taková, že jeho první režijní film Kajínek byl poměrně úspěšný, pokud jde o to, jak na to chodili lidi do kina, zkrátka o vidělky, ale buďme upřímní, ten film není dobrý. Ten film prostě není dobrý. On byl asi před pár měsíci Kajínek v televizi, tak jsem se na něho znovu podíval. Já jsem ho viděl samozřejmě v té době, když byl v kinech, tak jako na DVDčku jsem se na něho podíval, pak kdysi dávno ještě jednou. No a teďka tedy, když byl před pár měsíci v televizi, tak se tomu filmu dal kdyby znovu šanci. Ale na rovinu, film Kajínek je prostě špatný. Ten film se snaží být americký, ale je jasný, že akční scény jsou asi jako z Kobry 11, z horšího dílu Kobry 11. To se absolutně nemůže chytat nějakým americkým filmům, velkofilmu nebo něčemu takovému. Ale to je jasný, že ne. Ale právě o to víc by to k tomu neměl hnát, což právě Petr Jákl kdyby chtěl. Jak říkám, tam jde strašně vidět, že on se to snaží tlačit do té Ameriky. Petr Jákl se snaží. Jan Žižka rozpočet 500 mega, k tomu se dostaneme, Luboši, že je to vlastně absolutně nejdražší český film, že? A překonalo to kolikrát Doteďka byl vlastně nejdražší film Tmavomodrý svět, jako český film, a ten to překročil dvakrát nebo kolikrát. Tmavomodrý svět stál 200 něco mega, ne? A tenhle stál půl miliardy. A k tomu všemu se dostaneme, ono tak je potřeba si tam říct jako pár věcí, už jenom ti herci, jo, ale nechme to být ještě, k tomu se ještě dostaneme. K samotnému, Drago, zdravím tě, k samotnému Petrovi Jáklovi. Sečteno, podtrženo, film Kajínek je ve všech ohledech při nejlepším, mě to ani nejde z té huby vypustit, průměrný film, při nejlepším je to průměrný film. OK. Film Kajínek, pokud jde o výpravu a o to, co jako režisér si musí pohlídat v tom filmu, je poměrně náročný. A Petr Jákl, na to, že to byla jeho prvotina, tak jako to zvládl obstojně, to se musí nechat. Ale je tady další obrovský ale. Jeho další snímek byl totiž snímek Ghoul, nebo nevím, jak to nazvat. No a to je komorní horor o Devilenkovi, nebo on tam jako Evilenko byl, jakože to byla ta zrůda a podobně, ale je to horor, který se odehrává někde v Rusku, nebo někde tam někde u Ruska. A ten film se, 3/4 filmu se odehrává v jedné chaloupce, někde právě u těch lesů. A suma sumárum je tam 4-5 herců. A ten horor je bohužel opět strašně nezvládnutý. A tady už je jedna pro mě alarmující věc. Pokud režisér nedokáže ukočírovat a zvládnout snímek, horor, který je opravdu komorní a je tam malinké herecké obsazení. No celkově ten film je jakože malinký. A i to nedokáže ukočírovat a natočit dobře, tak si řeknete, hele, jeho další film je absolutní, prostě absolutní megalomanská historická řežba, kde máš kompárs, ty vole, stovky herců, kde máš jako scény, výpravu a tohle všechno tak megalomanský. Důležitý fakt, kdo se o filmy až tak moc nezajímá, tak prosím vás, důležitý fakt, natočit historický film je zřejmě asi to nejtěžší jako v branži kinematografie. Jo? Ku podivu, historické filmy, nebo ne ku podivu, ale zkrátka historické filmy jsou nejnáročnější na natáčení z toho důvodu, že no i když dneska už to neplatí, dneska filmy se dají točit i historické filmy jako na zeleným plátně, většinou to nefunguje, ale je pár výjimek, jako 300 bitv o Termobil, jasný historický film, ale co chci říct si, že vždy, a to je tu důležitý, vždy, když se točí filmy, které se odehrávají kdekoliv v horách, v lesích, to je už jedno, jako vybereme krajinu, scenérii a podobně, ale je tam jako něco, co musí působit velkolepě obrovský, do toho je tam kompars a je tam desítka, stovka, možná pak digitálně dodělaná tisícovka postav. A to celý musí jako historický film být zabalené, pište komentáře, to pak přečtu, a to celé musí být jako historický film zabalené ve velkolepě piča. Jedeme živě, omlouvám se. Ve velkolepé výpravě. Tak to je to nejtěžší pro tvůrce toho filmu jako zvládnout. Právě pro režiséra. No a minulost Petra Jákla je taková, že on nezvládl natočit ani horor, kde bylo 5 postav v jedné chaloupce. Proto z toho mám obrovský strach. Obrovský. Ale já mu tak strašně fandím. Dostaneme se k tomu, jaký ten film má hate už jenom skrz fotku, jako poster, co vyhodil, k tomu, že je to nejdražší český film, k tomu všemu se ještě dostaneme, ale to nejdůležitější, co jsem chtěl říct, jsem řekl, a to je to, proč prostě já se toho strašně bojím. Jo. A jako ty komentáře, že Michael Caine si konečně uvědomil, že Čelisti 4 už nebudou jeho nejhorší film a tak dále, tomu zase nevěřím, ale hele, uvidíme. Tak, přečtu, co píšete. Fitness Svěťák, zdravím tě, koupil jsem si tu tajskou věc na loket, je to suprový, díky moc za tip, trenére, jinak, aby to bylo k věci, tak Žižku se těším maximálně, snad se to povede. Já mám z toho obrovský obavy, ale do kina na to na 100% půjdu. Já ten film už jako tak chci podpořit, takže do toho do kina půjdu. Možná fakt natočím nějakou pozvánku. Hele, mně jde o jednu věc, je to, on to není jenom český film, že to, je to koprodukce a kráva, ale je to jak kdyby hlavně český film a prostě tady tohle chceme podpořit. Já tomu filmu neuvěřitelně budu fandit a já chci, aby ten film byl úplně neuvěřitelný, velkolepý, aby byl nominovaný na Oscara, aby dostal Oscara a prostě já si to strašně přeju. Ale ty fakta jsou, ty fakta mluví takhle. Petr Jákl může jenom překvapit. On může jenom překvapit. Jo, tím bych to asi uzavřel. On může jenom překvapit, no. A je to škoda tady tohle říkat, ale je to realita, to jsou prostě fakta. Tak, jen taková malá zajímavost na okraj. Bude tam hrát jako kompárs můj kamarád, co přišel o obě ruce. Bude hrát zmrzačeného žebráka. Hele, já taky dám pár zajímavých věcí a faktů. Já jsem o tomto filmu, když se začal natáčet, natočil jedno video a mě napsali dva borci, co byli v komparzu. Jo, já to mám dokonce jako i uložený, jako to zapravo i pro mě byla čest, jakože se ozvali. Napsali mi dva borci, nezávislí na sobě. Z toho jeden mi napsal, že měli natočit nějakou scénu, kde byli někde na poli, nebo jako někde přesně, a že tam byli od rána do večera, že tam byli od rána prostě od brzkých hodin až do pozdního večera a že se za ten den natočilo vůbec nic, protože byly nějaký problémy s kamerou. Pak druhý den to měli natáčet znova a zase tam byli od rána až úplně do večera a natočilo se jenom prej pár vteřin jako čehosi, což ještě ani nevěděli, jestli se použije. A říkal, že to bylo tak brutálně zmatečný a že to jako bylo strašně, ale jakože strašně, že nikdo nevěděl, co má dělat a podobně. Jo, tohle mi řekl jeden člověk, co tam byl na komparzu. A druhý mi řekl, že tam měl jenom úplně nějakou drobnost něco, ale řekl mi zajímavou poznámku, že ten film, na to, že to historický film, byl natočený strašně rychle. Ten film se sám o sobě natočil nějak, já nevím, jestli, já opravdu nevím, kolik to bylo jako dnů, týdnu, jestli to prostě, jako, že byl natočený zkrátka za strašně krátkou chvíli. Jo? Teďka jasně ve střížně tohle, efekty, tohle všechno. A on mi řekl, že se to natočilo strašně rychle, jakože úplně strašně. Jo? Což ale nemusí ještě vůbec nic znamenat, prosím vás. To, že na tom filmu na place jsou zmatky, že se něco posere, že něco nejde, to je úplně normální. To je jako klasika. To, že se ten film natočí velice rychle, jo? Teď je jako otázka, jestli fakt se všechny scény povedou hned na poprvé, jo? Jestli tohle, tamto, Bůh ví. Ale je dobře, že na ten film už je teďka tak pohlíženo jako takhle z patra. No ve výsledku to může být dobře, protože ten film fakt už prakticky teďka může jenom překvapit. Jo. Hele, nevím, no. Další věc je, že je to absolutně nejdražší, tedy film, to už tady kdo si psal, že je to absolutně nejdražší. Kubo, zdravím tě, kamaráde. Absolutně nejdražší český film, stál 0,5 miliardy. Jo. Třeba nevím přímo, jestli je to jako oficiální, ale myslím si, že ano. Je to nějak kolem té 0,5 miliardy, možná lehce přes, nebo takhle. Což, ale na rovinu, není zas až tak ohromná částka, pokud to srovnáme jako se světem. Jo. Prosím vás, 0,5 miliardy korun. Jo. Může to někdo přepočítat, kolik je to milionů, jako dolarů, může to někdo přepočítat, protože ono přece jenom jako historický film sám o sobě je neskutečně nákladný, jako nějaký historický film, jakýkoliv natočit. A prostě ty filmy, historické filmy aktuální, když oni se moc nenatáčují, jestli si všimáte, že ano, protože je to právě strašně těžké tak něco takového natočit. Když už se natáčí historický film, tak to je jako právě, jako to jsou stovky milionů dolarů, jo, 150, 200 milionů dolarů, jo, jako rozumíte. Jo, to znamená to, že ten film stál 0,5 miliardy a i kdyby stál třeba celou miliardu, i tohle vám prostě nezaručí jako to, že ten film bude velkolepý a strašně dobrý. Jo. Luboš přes 20 megadolarů, počkej, ne. Jo, počkej. 0,5 miliardy je 20 milionů dolarů. Potvrďte mi to ještě někdo, jestli se Luboš nespletl. No, já a matematika. Potvrďte mi to ještě někdo, prosím vás. Kubo, zdravím tě, Luboš píše. Ale se divím, že mu ti producenti ty prachy dali, když se Jákl zatím moc neukázal. Aby to nedopadlo jako třeba Andělská tvář. Ano, abyste byli v obraze, kdo neví, tak Andělská tvář je vlastně největší český propadák jako v dějinách. Natáčelo Zdeněk Troška a vlastně potopilo to toho herce a dabéra, co daboval Van Damme, on před rokem zemřel na rakovinu krku, nebo co on to měl, hlasivek, rakovina. A je fakt, že to byl největší český propadák. No, ono jde o to, že prostě ono je to vtipný, ale Zdeněk Troška je jako český ten, jak se tomu říká, je jako český, vole, Cameron, protože Zdeněk Troška má jenom výdělečný filmy, ale jednou šlápl vedle a to byla právě Andělská tvář. No. 20 milionů dolarů, hele, a jako tak asi je to možný, 20 milionů dolarů je kolem půl miliardy korun, jako asi, tak počkej, kolik je dolar? Dolar, jeden dolar je 25 korun, je to teda tak, takže půl miliardy je 20 milionů dolarů. Jako když si vezmete 20 milionů dolarů, tak jako to v Americe se za to nenatočí pomalu ani horor, jo, jako. Mně přijde strašně málo. No ale asi tomu tak teda, kamarádi, bude a to je ono, no, vemte si, že... Ale jako ono se to nedá srovnávat samozřejmě jako Amerika a Česko, jo, tady to všechno stojí jinak a podobně, ale abych tady tohle téma nějak jako uzavřel a zakončil a ukončil, tak ještě máme hodně času na to, abychom jakkoliv tento film jako hodnotili nebo soudili, to ani nemůžeme, zatím je to opravdu jenom to, prostě můžeme jenom spekulovat. Zároveň ale mi přijde strašně hloupý ten film hejtovat a mě strašně mrzí. Čím dál víc, asi toho všímám, že na Movie Zone, já jako Movie Zone sleduju, jo, koukám na ně, čtu jejich články, ale mně přijde, že tam ti borci na Movie Zone, téměř všetci, jako se občas chovají fakt jak prostě idioti, nebo já nevím, jo, protože OK, vyšel nějaký plakát na Jan Žižka, asi víte, který právě, jak tam jsou všetci, že jo, ti hlavní herci. Je to tedy plakát pro americký trh, jo, pak vyjde prej i nějaký plakát pro český trh, kde právě budou čeští herci, jo, jako, že jo, kdo tam hraje, Budář, Vašut, ten Vetchej, jo, a jako spousta tady těhle, Ben Christoval tam, že jo, myslím, hraje, a Šebrle tam hraje, ten se mi strašně líbil, jako vzhledově Šebrle, jak tam vypadal. No a že už prostě ten plakát jako vypadá hrozně, vypadá jako amatérský, komický, směšně, vypadá to jak nějaká špatná napodobení na Hry o trůny. Ale jako schazovat to celé jenom kvůli tomu plakátu, jako mi přijde prostě až ubohý, tyva, jo. Na rovinu, ten plakát jako není nějak extra povedený, ten plakát jako není nějaký, vole, masterpiece, co by si chtěl koupit a jako vystavit si to na zeď, jo, to jako určitě ne. To takový plakát je teďka na Stranger Things 3, kamarádi, ten je úplně nádherný prostě, jo, ten bych si vylepil na zeď, ty vole. Ale bavíme se o hloupým plakátu, co prostě nějaký grafik nebo někdo navrhl, někdo to schválil a to je jako všechno, jo. OK, na závěr tady tohoto tématu, já bych si strašně přál, ale je to právě jen to přání. Aby ten film byl špinavej, krvavej a možná už z toho, jak nám Aleš napsal, že tam bude hrát nějaký jeho kamarád, co nemá ruce a podobně, tak aby ten film byl co nejvíc naturalistický. No to dneska funguje. Dneska to funguje. Vys film jako Revenant, který je strašně špinavej, škaredej, ale tak to v té době bylo a já bych si přál, aby ten film byl v tomhle duchu. Z fotek, co můžeme vidět z natáčení a podobně, to tak možná i bylo, jo, vidíte tam všechny ty herce, jak jsou právě jako takový špinavý, žádný prostě jako vláský a čistionci a podobně, ale fakt jako taková ta nepříjemná, z těch fotek to působilo realisticky, nepříjemně a snad bude i takovej film, jo. Buďme ale upřímní, pokud Jan Žižka vydělá, tak pro nás, jako pro český národ, to bude sakra dobrý. Nedej bože, pokud prostě nevydělá, tak nás to zase jenom pohřbí, jo, jako ty další možnosti, prostě, což prostě nechceme, že jo, my přece jako fanoušci filmu chceme, aby tady v Česku bylo víc takových filmů, těch megalomanských filmů, aby se to tady natáčelo a všechno. Já mám tady kamarádi, já mám tam kamarádi, 20 km nebo 15 km tady od domu Hrad Bouzov, jo, tam se každou chvilku natáčí nějaký film a cokoliv. A prostě když se Jan Žižka povede, když z toho bude mega úspěch finančně a bude to kritiky velice dobře hodnocený, nám to jenom otevře dveře. A to neuvěřitelně. Jo. Takže budeme doufat, držíme pěstí Petrovi Jáklovi, držíme pěstí celému filmu. A i když fakta jsou taková, které jsem vám řekl, já jsem to řekl celý upřímně, tak chceme, aby to uspělo a fandíme tomu. Tak jo, přesně realistické zobrazení. Určitě to chceme, Aleš, jaký je tvůj nejoblíbenější český film? Hele, jako Želary jsou strašně dobrý. Želary jsou pro mě jeden z nejlepších českých jako filmů. Mně se strašně Želary líbijou. OK, dále, jako, hele, jako jasný klasika, jako pro mě Dědictví, já ten film miluju, ale to, že je to jako hloupá píčovina ten film, no, to, možná jsem to řekl až moc tvrdě, ale jako prostě Dědictví zbožňuju, ale pokud bereme ty seriózní filmy tady, to zase jsem to Dědictví trošku zhodil, že? Tak Želary zbožňuju. Což o to, ostře sledovaný vlaky, Oscarový film, Kolia, Oscarový film, ty filmy mám velice rád. Kawasakiho Růže je prostě taky dobrá, jo, co si budeme povídat. RBC, když tak se podívej na záznam tohoto streamu, bavili jsme se o Jáklovi a o jeho film Jan Žižka. Ale asi nejradějíc mám fakt ty Želary. I Habermanův mlín je velice dobrý film, velice dobrý snímek. Jo. Takže tak, tím bych toto téma uzavřel. Jdeme, kamarádi, dál a jdeme na film, jdeme na recenzi filmu Zlo s lidskou tváří. Tento film, myslím, že už byl, možná teprve bude v kinech, tady v českých, to nevím, ale jako v Americe už je velice dlouho. Haberman je super, jo, Habermanův mlýn je velice dobrý. Mimochodem Habermanův mlýn mám odsaď asi taky nějakých 15-20 kilometrů a jezdím tam ne jako často, ale občas tam jezdím, protože hned vedle Habermanova mlýnu je velkosklad Mad Maxu. Herr Haberman. Tak jo, kamarádi. Tohle bude velice, velice zvláštní, ale hodně specifická recenze. OK, takže film Zlo s lidskou tváří. Abyste pochopili, proč o tomhle filmu budu mluvit velice zvláštně, tak je to tento důvod. Poslouchejte dobře. Zlo s lidskou tváří je film, který je podle na motivy skutečných událostí a je to film o Tedu Bundym. Ted Bundy. Kdo neví, co to je za člověka, tak v rychlosti je to jeden z nejznámějších amerických masových vrahů. Je to ale bohužel ten druh masového vraha, který zabíjel pouze ženy a děti. Děti zabili jenom pár. A on zkrátka zabíjel ženy a znásilňoval je, ale zabíjel je jakože hodně brutálním způsobem. On jim... To tady nemůžu říkat, aby mi to video nedemonetizovali, ale on třeba zabil prostě ženu a něco brutálního i narval, jako víte kam, jo, sekal těm ženám hlavy, prostě a takový, no prostě neuvěřitelně hnusný, zvrácený zvíře, to prostě nebyl člověk, jo. Škoda, že tu není koupelna, zdravíme Koupelňáka do záznamu, jo, přesně tak, škoda, no, on říkal, že se pokusí to stihnout, kdo totiž neví, tak Koupelňák je, ty vole, teď jsem chtěl říct fanoušek, teda Bandyho, to zní blbě. Koupelňák je, jak to říct, on se zajímá o tyto věci, zajímá se o masový vrahy a ten o tom ví velice, velice, velice dobře. O filmu Jack staví dům, Salo a neb 120 dnů Sodomy, nebo srbský film, se budeme bavit příští čtvrtek, kamarádi. Jo? Příští čtvrtek bude téma nejhorší, nebo ne nejhorší, nejzvrácenější nebo nejnechutnější filmy v dějinách lidstva, co asi neměly vzniknout, jo. Ale Jack staví dům je mimochodem velice dobrý a kvalitní film, jo. Ale nekoukejte, kdo nemá rád jako uchylárny, zvrácený uchylárny, tak ten film nekoukejte, protože Jack staví dům je jakože hodně jakože uchylnej film, jo. Ale ten toho režiséra a ta kvalita toho filmu je prostě na místě. Jack staví dům je opravdu velice kvalitní film, ale ten film je pro malinký procento diváků. Takže se na to kouknu. Jestli jsi to neviděl, tak se na to, Marťo, podívej, ale znovu zdůrazňuji, je to hodně velká jako uchylárna, prasárna. Ale ta kvalita toho filmu, jako za mě, je to jeden z nejlepších filmů minulého roku. Jo. Ale ten film není pro každého. Ten film není téměř pro nikoho. Jo. To je fakt jenom pro fanoušky něčeho. Tak. Je to, ten člověk je něco jako Zodiak nebo Zrůda. Hele, Zodiak byl svým způsobem takhle, Zodiak jako zabil pár lidí, do dneška nebyl chycený, když se asi ví, kdo to byl, že ano, obzvlášť kdo viděl ten film Zodiak, ale Zodiak byl velice zvláštní. On hlavně, Zodiak se prosadil tím, že telefonoval, že ano, jo, a měl vlastně do té televize telefonoval, policajtům, že ho telefonoval. Mimochodem to, když je ve filmech, když vám někdo volá a slyšíte tam to dejchání, tak to právě dělá Zodiak, to je tak mimochodem. Naopak Zrůda, ta zase jako se mstila mužům, jo, ta jako zabíjela muži za to, že se jim mstila. No ale vraťme se k tématu Zlo s lidskou tváří. Ted Bundy, tedy hlavní hrdina, prosím vás, hlavní hrdina toho filmu, Ted Bundy, byl masový vrah, teďka jako se bavím o realitě, o skutečnosti, který byl opravdu jeden z nejhorších, jakože opravdu nejhorších. Je to ten největší odpad, je to člověk, který si nezasloužil spatřit tento svět, je to člověk, který, rozumíte, jak už jsem říkal, on zabíjel ženy, znásilňoval je, zabíjel i děti, on znásilnil i nějaké jakože malé dítě, sekal jim hlavy, jo, jak říkám, jako dělal strašně velké nechutnosti. A dostaneme se k jádru věci, proč o tomto filmu budu mluvit fakt hodně zvláštně. Ten film totiž, mimochodem, teda Bundyho tam zahrál Zac Efron, nebo jak on se jmenuje, a zahrál sakra dobře. Ale s čím já mám obrovský problém, pokud jde o tento film. Ten film je natočený velice dobře. Mimochodem hraje tam i Sheldon Cooper z Teorie velkého třesku, hraje tam právníka, co jde proti němu. Je tam spousta jako i nějakých hollywoodských hvězd a hraje tam i James Hetfield, zpěvák skupiny Metallica. Jako mini roli tam má. On tam má právě policajta, co ho chytne, ale to zase jenom jako takovej, jenom takový jako cameo, jenom taková drobnost. No ale hele, o co mi jde? Tento člověk, Ted Bundy, si nikdy nezaslouží, aby se o něm mluvilo jakkoliv dobře. Protože to bylo jedna z největších zrůd, co kdy existovala na této planetě. No a o Teddy Bundym, já jsem o něm viděl spoustu dokumentů, četl jsem o něm spoustu jako článků a viděl jsem prostě spoustu dokumentů. A tento člověk byl mimo jiné i, on byl jako ne jak kdyby známá osoba v Americe, ale on fušoval do politiky a byl jako tak nějak jako v nějakých kruzích poměrně známý. A byl jako i v novinách jako právě politik a působil jako sympatiák. On působil jako prostě úplně v pohodě slušný člověk. Když se nad ním začaly stahovat mračna, a jako jestli on jako náhodou není masový vrah a takový věci prostě, a jestli náhodou není vyšinutej. Ted Bundy byl první člověk v historii, který byl souzený a bylo to natáčeno kamerou, bylo to v televizi a on byl jako ten odsouzenec, jako ten vrah, svým způsobem celebrita. Protože to, on, rozumíte, on byl jako v televizi a lidi, jo, tohle. No a říká se, že byl miláček davu, že byl miláček žen. Ono jako to není pravda, je to strašně nafukovaný. Ono prostě jako spousta lidí se o něj zajímalo, ale je pravda, že jako bylo pár žen, co on jak kdyby přitahoval, jo, tím že je nebezpečný a něco takového, ale rozhodně není pravda, že byl nějaký miláček, prostě davu a že ho lidi zbožňovali, že ho lidi milovali, to rozhodně není pravda. Ale je fakt, že on dokázal jako v nějakých asi lidech zbudit nějakou důvěru a on byl velice dobrý manipulátor. Prosím vás, teďka se vůbec ještě nebavím o tom filmu, bavím se o faktech, zdůrazním. No a on dokázal zmanipulovat pár lidí a spousta lidí jak kdyby věřilo, že je doopravdy nevinný, jo. Pak se ale ukázali právě ty fakta, že on fakt jako zabil spoustu, on zabil přes, říká se 30, ale on tam bylo až 70 lidí, prosím vás, žen a dětí, co on zabil a znásilňoval. Těch dětí tam bylo jenom pár, ale i tak tam byli. A mimochodem přišlo se na něj tak, nebo hlavní důkaz byl ten, bylo to v 60. letech, takže v té době nějaký DNA, tak to ještě téměř nefungovalo. Ale zjistilo se to tak, že on jednu svou oběť kousal do zadku a právě vlastně ty otisky zubu, zadku té ženské a pak jeho zjistili, že tam on měl vylomený zub a že to úplně přesně pasovalo. To byl jeden z hlavních jak kdyby důkazů, jo. To už nechme bejt. To taky nechme bejt, bavme se jenom k tématu. Jo, no, v USA používají zubařské záznamy. To jako přesně nevím, ale vím, že tohle byl právě jako ten jeden z hlavních důkazů. Tak, bavíme se teďka o filmu Zlo s lidskou tváří, ale ještě úplně aktuálně se bavíme o Tedu Bandym a o faktech. Čili tento člověk byl velice dlouho jako souzený, on dokonce jako i utekl několikrát a takové věci. A ono to bylo po celou dobu právě jako v televizi. Bylo to vlastně první soud, který byl v televizi, a proto on měl právě i nějakou tu publicitu, jako lidi se o něj zajímali a samozřejmě někteří mu fandili, ale přímo při rozsudku ten soudce právě řekl, že on jako je člověk, že je to zlo s lidskou tváří. On totiž tedy, a teď je to důležitý, než se dostaneme k recenzi filmu, on totiž působil opravdu jako sympatiák, jako frajer a jako hodnej člověk. Ale jak říkám, ve skutečnosti to byla jedna z největších zrůd, nechutná zrůda, co si nezaslouží ani špetku lítosti a sebe nic. Soud dopadl, kamarádi, tak, že byl odsouzený ne na doživotí, ale rozsudek smrti, dostal trest smrti. Ten trest smrti padnul až 10 let potom, jako co byl rozsudek. On vlastně ještě v té době právě, co byl v cele, tak on se potom až ke konci jako ke všemu přiznal a ukazoval, kde ty ostatní oběti jsou zakopany a takové věci. Ale to už v tom filmu jak kdyby vůbec není. No ale to, co jsem vám teďka říkal, tak jsem jako chtěl, abyste pochopili, že tedy člověk z Ruda, Ted Bundy, působil, on mimochodem i byl velice inteligentní, jo, ale on působil jako strašně fajn člověk, ale byla to neuvěřitelná zrůda. A teď se dostaneme k samotnému filmu. A teď jdeme k samotné recenzi filmu. Kamarádi, film Zlo s lidskou tváří, snímek od Tedu Bandym, je velice dobře natočený film. Herecké výkony tam jsou sakra nadprůměrný. Zac Efron, jestli to říkám správně, on to zahrál jako sakra dobře. Tento snímek mě opravdu bavil. Je dobrý, hodně dobrý, popravdě. Ale já tady mám obrovský problém. A to je ten, že já totiž o Tedovi Bundymu vím spoustu věcí a věděl jsem těch spoustu věcí ještě předtím, než jsem se na tento film začal dívat. A režisér tohoto filmu předtím natáčel nějaký dokumenty, právě natáčel dokument o Metalice, Sam Cat of Monster, proto právě v tomto filmu hrál i malou roli James Hetfield, zpěvák skupiny z Metaliky. On natáčel jenom nějaký dokumenty. No a jak jsem řekl, tento film je dobře natočený, má dobrý příběh, je to poutavý, prostě fakt vás to jako drží se na to dívat a baví vás to, super herecký výkony, blablabla, to všechno je super. Ale, abych se k tomu dostal, ten film do prdele toho Teda Bandyho, tam prostě ten film ho má, ty vole, za hrdinu. Kromě, neberte to tak nějak jako spoilery, protože já už jsem vám vlastně řekl, jak to bylo s životem Teda Bandyho, ale prostě kromě závěru, kde je něco naznačeného a jenom špetka ukázaná, co Ted Bundy ve skutečnosti byl jako zač, tak ten film je úplně celý. On je tam v hlavní roli, Ted Bundy. A ten film je po celou dobu téměř celá ta stopáž toho filmu, toho Teda Bundyho jako zobrazuje jako ty vole frajera, jako hrdinu. Já jsem s tím měl hroznej, ale jakože fakt hroznej problém. Protože na jednu stranu je ten film jakože fakt kvalitní, dobře natočený, to všechno už se opakuju, ale na druhou stranu ten film, ty vole, kdo Teda Bundyho nezná, tak si, ty vole, po celou dobu toho filmu bude říkat, jo, vždyť on je dobrý vlastně, vždyť on je úplně v pohodě, vlastně, a udělal to vůbec ty věci, zabíjel on vůbec někoho, nebyl teda nakonec nevinnej. Je mě tohle strašně sralo, ale úplně neuvěřitelně. Ten film ho vyzobrazoval jako prostě borce, frajera, tohle, tamto, a teď si někam odjedu, tam ty vole zabiju ženskou, seknují hlavu, narvují do vagíny, ty vole nevím co, kus stromu, a to tam není ukázaný, takže vlastně on se vrátí a je zase frajer a má tam ženu, nevlastní dítě, k tomu je strašně hodnej, dárečky, tohle, prostě strašný frajer, milující tatínek, ty vole. To prostě nemůže někdo něco takového natočit, ty vole. Prostě nemůžeš. Kdyby tento film byl o nějaké smyšlené postavě, tak já s tím nemám sebe menší problém. Ale ten film je do prdele natočený o jednom z nejvíc zvráceným člověku. A ten člověk je tam vyzobrazený, kromě posledních pár minut na konci toho filmu, jako frajer, ty vole. A to jenom na konci filmu je tam jakože useknutá hlava ženské a prostě jakože uřezal pilkou nebo něčím prostě. A co to zabitý dítě, ty vole, co ty znásilněný žensky, prostě tohle, to tam je jenom nějak zmíněný. Mě to hrozně sralo, protože o co mi jde? Každý, kdo se nezajímá o historii, nějakou americkou historii, jasný, to je kamarádi 9 lidí z 10, co se na ten film podívá, tak neví, kdo ve skutečnosti byl Ted Bundy. A těch 9 lidí si bude říkat, vlastně on byl vlastně dobrý. On byl vlastně jako nějaký, no tak asi něco udělal. No prostě tohle přece tak nemůže být. To prostě nemůže, mě to fakt ale hrozně vadilo, mě to vlastně vadí i teďka, ty vole. To je mazec. Dávám příklad, Hitlera zná každej. Takže je to asi o tom, jak kdyby se natočil film o Hitlerovi, že vlastně on měl rád zvířátka. To se ví, on byl vlastně jeden z prvních, který dal jako nějakou ochranu zvířat a tady tyhle věcí. Takže to je něco, jako kdyby se natočil film o Adolfu Hitlerovi a ten film byl jenom o něm. A ten film by byl celý o tom, jak jako v průběhu života nějak bojoval za práva zvířat a měl zvířata rád, prostě jo, a tohle. No a mimochodem v pozadí chtěl vyzabíjet Židy, jo, no a klasika, že jo, prostě, jo, co Hitler dělal, ale to tam jen tak nějak v pozadí, toho si nevšímejme. Tady přece jde o hodnýho Adolfa Hitlera, který má rád zvířátka, jo, a tohle, no a na konci toho filmu téměř před titulkama, jako jo, tak udělal pár hajzláren, jo, ale tady vidíte, že ten Hitler byl vlastně, ty vole, dobrý člověk. Nebo mně přišlo, že ten film jako je fakt jako takhle, jako tohle se nám snaží ten film sdělit, ty vole. To je prostě mazec. Ten film pro mě jako pro člověka, který nevěděl, kdo to je, vidíte, to mě zajímá, tak jsem až do poslední chvíle věřil, že je nevinný. A to je přesně ono. To je přesně, ty vole, inflame ono, ty jsi mi úplně, kámo, ty jsi mi úplně krásně, ty vole, nahrál, úplně, ty vole, smeč prostě. To je přesně ono. A takhle to, já věřím tomu, že takhle to bude působit snad na každého člověka, co neví, kdo byl Ted Bundy. Tak si ve výsledku na koncu řekne, udělal vlastně něco nebo neudělal. Dobře, tam se asi nějak teda přiznal, takže asi něco udělal. To je přesně ono. A kámo, jako to ne, že ty seš jako že jsi to ty blbě pochopil nebo něco, ten film to tak ukazuje. A to je prostě hrozný, ty vole. To je hrozný. Teď se mi to sekne, ne? Počkej, nevím, co myslíš, omlouvám se. Adolf chtěl, myslím, geneticky nějak vytvořit nějaké nadzvíře nebo co, a to jsou jenom fámy. Luboš píše, vizionářská otázka mimo téma, napadlo už někoho, že by natočil film a v určitých napínavých okamžicích by skončil, zbytek filmu by si lidi plynule dohráli v rámci souběžně vydané videohry, nebo naopak hrála by se hra, tak by skončila a zbytek děje bychom dokoukali v kině. Pár takových filmů už je, kámo, mimochodem. Mohlo by to fungovat, nebo je to úplná volovina? Svým způsobem pár už takových filmů je, hele, třeba takhle, je spousta filmů, které končí schválně nějak napínavě, že ano. Samozřejmě by to musela být nějaká filmová nebo herní pecka pro mladší publikum a vše dokonale vyladěno. Jediná otázka, zda by si to samo na sebe vydělalo. Hele, pár takových filmů už je. Tobě internet, jasný, Marťo, si to refreshni nebo tak, v pohodě. Luboši, určitě jako takových pár filmů už je. No, ale abych tedy, protože je tady napsáno recenze filmu Zlo s lidskou tváří, abych to nějak uzavřel, toto téma, tak prosím vás, za mě, každý, kdo se chce na tento film podívat, na film Zlo s lidskou tváří, tak vás fakt poprosím o jednu věc. Zjistěte si nejdřív, kdo byl Ted Bundy, co to bylo za člověka. Zjistěte si to nejdřív, než se na ten film půjdete podívat. Tím si ten film vlastně zkazíte. Vole. Protože vlastně zjistíte, že ten film natočil fanoušek teda Bundyho. Což je ale hrozný, protože kdokoliv, kde je fanoušek teda Bundyho, je asi jako svým způsobem trošku jako nemocnej. nebo nevím. Je totiž rozdíl se o to zajímat, nebo být fanoušek masového vraha, co zabíjel ženy, jo, a znásilňoval. To jsou možná až moc ostrý slova, co jsem teďka řekl. Je strašně těžký tomuto filmu jako říct nějaký verdikt jako recenzi, prostě jako zhodnotit ho, jo, od 1 do 10, kdy 10 je nejvíc, ne, je to nejlepší. Protože, já se omlouvám, že se znovu opakuji, ten film je fakt dobře natočený. On má napínavý příběh, ten průběh, jo, a tady tohle. Herecký výkony tam jsou nadprůměrný. Ta výprava, tohle všechno, prostě to je tam dobrý. Ale ten film selhává v nějaké etiketě. V etice. Ten film selhává v etice. A ten film jako selhává... Ten film strašně selhává v tom, co má... V tom, co ten film jako chce říci. Tak strašně selhává. Kdyby ten snímek byl natočený klidně stejně, ale v tom závěru to bylo doopravdy se vším všudy ukázáno, co byl Ted Bundy zač, tak to ještě možná nějak zkousnu. Ale v tom filmu je tam fakt jako jenom, tam fakt je jenom jedna fotka ukázaná, jak nějaké babě usekl hlavu. A to je jenom prostě jako mrtvola, co leží na zemi bez hlavy. A pak jakože je tam řečeno, co kde komu udělal. A to je jenom pár příkladů. A ta skutečnost je o mnoho drastičtější a úplně brutálnější. Mě to fakt jako hrozně vadí. Ten film, kdyby byl o smyšleným vrahovi, tak já mu dám možná i třeba 80. Mně se fakt jako ten film líbil. Ale vzhledem k tomu, že ten film selhává, v tom, co chce svýmu divákovi říct, a to úplně jako radikálním, brutálním způsobem, tak já tomu filmu dám, já nevím, 6 z 10. Protože já pokaždý, když se na ten film podívám nebo vzpomenu, tak vidím jednu stranu mince, kvalitu toho filmu, ale druhou stranu mince, která pro mě osobně převládá, a to je to, že je tam znázorněnej jeden z nejhorších lidských odpadů na světě jako frajer. A mě to prostě vadí. Zac Efron, je to mimochodem ten herec, ten Hezoun, co hrál třeba v Pobřežní hlídce s The Rockem, nebo on to zahrál jako fakt dobře, ale on tam měl být ukázaný jako ten vyšinutý pičus, aspoň nějak, ale on tam je jenom jako frajer. Mě tohle prostě hrozně vadí. A tím bych tuto recenzi, kamarádi, uzavřel a končil. Ten film ale rozhodně doporučuji, jenom fakt, jako bych vás poprosil, nebo to, jako, že to je jedno, zjistěte si nejdřív, kdo ten Ted Bundy doopravdy byl, anebo si vzpomeňte na moje slova, co jsem o Tedu Bundovi říkal. Tak, prý si znehodnotil Třešeň, co je na tom pravdy. Jo, myslí, že jsem urval konec větve, asi já nevím, kolik to bylo, 20 cm. To je pravda. No, to je pravda. To je pravda. Tak, Luboš. Nebo na začátku filmu předmluvá, co za zrůdnosti prováděl. Hele, Lubo, ty jsi ten film asi ještě teda neviděl, že? Ono jde o to, že ten snímek, možná se pletu, ale mně to tak přišlo, se snaží po celou dobu, až prakticky do závěru toho filmu, toho Teda Bundyho, toho hlavního hrdinu, to je hrozný to říct, vyzobrazovat jako, že on byl i normální člověk, což ale já s tím nesouhlasím, protože on nebyl v žádném případě normální člověk. Ale mně přijde, že ten režisér se snažil ukázat tu světlou stránku toho člověka, ale to by prostě nemělo být, to je neeticky, úplně brutálně. To je jak kdyby se natočil film o... Když už jsem použil Hitlera, dám další příklad, a celkem dobrý příklad. To je, jak kdyby se natočil film o Josefu Fricovi, jo, a až na konci bylo řečeno, jo vlastně, a on měl teda dole ve sklepě svou dceru, kterou znásilňoval 20 let, jo, ale jako, a byl by to celý film o tom, co on dělá jako mimo to, když jde do sklepa, jo. To je prostě strašně neetický. A mě to jako vadí, prostě já nevím proč, ale je to prostě škaredý, já nevím, jak to jinak říct, jo, prostě. Takže tak, to znamená, kdyby hned na začátku bylo tady tohle, tak já bych s tím filmem možná jako neměl problém, ale a ten režisér, jako já chápu, jak on to jako chtěl natočit, ale nechápu, jak může být fanoušek toho vraha, prostě, jo. Je to tak, na mě to tak funguje, nebo působí teda, jo, zvláštní, velice zvláštní. Taková je realita, ale jak říkám, tento film doporučuji, abyste se na něj podívali. Podívejte se na něj a napište mi pak na YouTube do záznamu pod toto video, jak se vám ten film líbil, jestli se mnou souhlasíte, nebo jestli na vás to přišlo jakože OK, a že ten Ted Bundy je tam vlastně jako dobře ukázaný, jakože je to Zlo s lidskou tváří. Ono jako ten název Zlo s lidskou tváří jako je velice adekvátní, jako je velice pravdivý, jo. Mimochodem, jak jsem to řekl, řeknu to znova, to vlastně řekl ten soudce, co odsoudil vlastně na trest smrti, tak ten řekl, vy na mě působíte jako a jste velice chytrý člověk a tady tohle, mimochodem on se obhajoval sám Ted Bundy. A působíte jako velice chytrý člověk a to, ale z toho, co jsme viděli a to, jste prostě člověk, jste zlo s lidskou tváří, to právě řekl přímo ten soudce. To jako jen tak mimochodem, což jako strašně jako dobře, strašně dobře to zní, zlo s lidskou tváří. Prostě jako ten název toho filmu je dobrý, tyvo. Jo, ale já s tím filmem mám ohromný problémy, úplně ohromný prostě, jo. A jsou to fakt jenom etický problémy, není to vůbec nic, že by byl špatně natočený nebo něco takhle. To k tomu, ale jsem strašně zvědavý na vaše reakce, jo. Velice rád si je přečtu ze záznamu na YouTube, vy co koukáte na YouTube, už jste ten film viděli, napište mi po toto video jako váš názor na ten film, vaše komentáře, to jak vám tam přišel ten Ted Bundy a tak dále, tak dále. Uvidíme, jestli možná, na mě to tak jednou přišlo, jestli já se pletu. Na druhou stranu právě Koupelňák, můj kámoš, který se zajímá o ty masové vrahy, tak ten film taky viděl a ten se mnou jako naprosto souhlasil. Ten jenom přitakával, ale ještě sám měl jako nějaký poznatky, jak v tom filmu, jako kolik v tom filmu bylo jako úplně ohromných nepřesností a podobně, což třeba já bych překousil, to, že ten film neodpovídá realitě jako ve strašně moc věcech, to je v pohodě, jo, jako právě ta jeho přítelkyně, žena s dítětem a tady tohle a že vlastně ona přišla na to, že je ten masový vrah a tohle, to mě by až nevadilo, jo, to je tak nějak dokreslený, aby to fungovalo v tom filmu, jo, to, co mi vadilo, to už jsem vám tady o tom vyprávěl asi 20 minut, takže to jako mě chápete. OK? A kamarádi, to bude pro dnešek vše. Příští čtvrtek se můžete těšit na hodně zajímavý téma. Příští čtvrtek totiž bude téma, mimochodem jedno z těch dvou témat, ale to hlavní téma bude filmy, které nikdy neměly vzniknout. Budeme se tam bavit hlavně o srbském filmu, na který rozhodně nedoporučuji, abyste se podívali, ten film se nedívejte. Nedívejte, protože to vůbec to nejhorší, co asi v dějinách kinematografie vzniklo. A já ten film jakože sakra dosekám. Ale to tedy kamarádi až příští čtvrtek. Ty jsi už srbský film viděl, no, bohužel, no, jako já taky. A kdyby to šlo vrátit zpátky, tak fakt bych to vrátil, jo. Přitom třeba takovej film, o kterém se taky budu příští čtvrtek bavit, Salo a neb 120 dnů Sodomy, ten film ještě dokážu pochopit. Dokonce dokážu pochopit i tu část filmu, která se jmenuje Kruh hoven. Dokážu pochopit. Ale srbský film, ten film sakra dosekám. A hlavně toho režiséra, který by se měl jít někam léčit. Tak jo, pro dnešek vše. Díky moc, že jste tady se mnou byli, díky moc za pokec. Vždycky mě se strašně líbí ta vaše zpětná odezva. Je to sranda a zase příště. Mějte se kamarádi a ahoj. Čau.